Kdysi dávno přišel jeden mladý muž za mistrem a řekl: Mistře, už nějakou dobu se cítím velmi špatně. V současné době mé tělo nefunguje správně. Chybí mi energie, cítím se stále velmi unavený. Nemám chuť dělat žádnou práci. Prosím, řekněte mi, co mám dělat, aby všechny mé nemoci zmizely. Nechci brát žádné léky a navštěvovat lékaře. Z toho mám obavy. Mistr se usmál a řekl mu: Synu, v našem těle je přeci lékař, který celou noc léčí naše nemoce. Dobíjí naše tělo, osvěžuje naší mysl a pomáhá ti zůstat mladý a zdravý. Existuje takový lékař, jehož lék je zcela zdarma a není na něm nic špatného. Mladík byl tou zprávou šokován a překvapeně se zeptal: Jak to funguje, mistře, prosím, řekněte mi to. A mistr mladíkovi vysvětlil: Synu, teď pozorně poslouchej, co ti říkám. Budeš-li se i nadále řídit metodou, kterou ti dnes řeknu, do konce života neonemocníš. Mladík pozorně naslouchal mistrovým slovům a mistr začal vyprávět: Synu, lékař, o kterém mluvím, je tvůj spánek. Ten léčí naše nemoci a pokud nebude fungovat správně, tvé tělo zestárne a onemocní. Pokud se však budeš řídit mými slovy, tvé tělo se z nemoci zcela uzdraví. Nyní pozorně poslouchej a porozuměj spánku a tomu, co se v nás během spánku děje. Je to přirozená léčba. Možná jste slyšeli, že člověk, který špatně spí, nemá takovou produktivitu, jakou by měl mít, což vede k mnoha nemocem, jako je infarkt, vysoký krevní tlak, cukr a cholesterol. Mistr nejprve vyprávěl mladíkovi, jak se naše tělo stává lékařem a léčí naše nemoci. Tak pozorně poslouchejte. Během spánku jsou vaše tělo i mysl zcela uvolněné. Když upadnete do hlubokého spánku, aktivita neuronů ve vašem mozku se sníží. Když aktivita neuronů klesá, energie vašeho mozku se také snižuje a proto má mozek možnost dobít se a vzít si zpět to, co během dne vydal. Veškeré toxiny, které se nahromadí ve vašem těle, mohou být zničeny ve vašem mozku. Totéž se děje se svaly. Když většina lidí spí, mají ve svalech a v obličeji napětí. Tělo na toto napětí spotřebovává energii, ale když upadnete do hlubokého spánku, vaše svaly se uvolní a uvolní se i vaše tělo. Tím se znovu spustí očistný proces, což znamená, že se aktivuje dobíjení. Jakmile upadneme do hlubokého spánku, svaly se prokrví a tento průtok krve vaše svaly dobíjí, posiluje je a nahrazuje všechny poškozené svaly a buňky. A mistr řekl mladíkovi ještě jednu věc. Během hlubokého spánku se v těle uvolňuje růstový hormon, který se nachází v naší hypofýze. Díky tomuto uvolňování se v případě, že je v těle něco porušeno, opraví. Druhá věc je, že lidské tělo je nastaveno na růst. Lidé, jejichž růst se zastaví, rychle stárnou. Jejich kůže vysychá. Také proto nemohou upadnout do hlubokého spánku.
když prohloubíte spánek, potřebný hormon se uvolní a všechny poruchy v těle se opraví. V hlubokém spánku zůstává naše tělo bez napětí. V našem životě je mnoho problémů. Každodenní činnosti a výzvy vedou ke stresu a hladina cholesterolu se zvyšuje. To udržuje tělo ve zbytečném nouzovém režimu a ztrácíme až 95% energie. Proto jste neustále nemocní a přibývá nových nemocí. V našem těle je 95% nemocí způsobeno psychickým stresem. Ale u člověka, který hluboce spí, začne klesat hladina cholesterolu. Když hladina cholesterolu klesne, vyšle to vašemu mozku a tělu zprávu, že se není čeho obávat. Zůstaňte uvolnění a žijte šťastně. Proto hluboký spánek je velmi důležitý, protože zvyšuje imunitu našeho těla. Imunitu řídí pouze dvě věci – stres a dobrý spánek. Někteří lidé velmi rychle onemocní kvůli změnám počasí. Důvodem je to, že jejich imunita je slabá. Ale když si užíváte hluboký spánek, aktivuje se imunitní systém. Tělo začne růst, zesílí, získá energii a vy budete šťastní. Ti, kteří hluboce nespí, mají imunitní systém oslabený. Je to stejné, jako když máte armádu, ale nerozpoznáte, kdo je nepřítel, a proto se v těle rozvíjí mnoho nemocí. Pouze hlubokým spánkem lze tyto nemoci vyléčit tím, že se ve vás probudí váš vnitřní lékař. Netvrdím, že je to 100% příčina těchto nemocí, ale do značné míry vás hluboký spánek chrání před mnoha nemocemi. Hluboký spánek uvolňuje hormony štěstí. Kdykoliv zavřete oči a je tma, do vašeho mozku přichází dobrá zpráva. Jakmile se tělo aktivuje, aktivuje se vaše epifýza a žláza uvolňuje chemický signál zvaný melatonin. Díky melatoninu dochází k ozdravení organismu. Tělo se dobíjí a váš spánek je velmi kvalitní a hluboký. A z melatoninu se vytvářejí hormony štěstí. Chci tím říci, že když udržujeme spánkový cyklus v rovnováze, tělo si začne samo léčit nemoci. Poté se mladý muž zeptal mistra: pochopil jsem, jak naše tělo léčí naše nemoci prostřednictvím hlubokého spánku. Jak se uzdravuje, ale teď mi řekněte, jak můžeme spát hlubokým spánkem a jaká opatření bychom měli přijmout, abychom hlubokého spánku pokaždé dosáhli. Poté, co mistr mladíka vyslechl, řekl: synu, abychom upadli do hlubokého spánku, musíme zvládnout následující. První věc, kterou byste měli udělat proto, abyste upadli do hlubokého spánku, je udělat si hodinu nebo dvě před spaním v pokoji tmu. Zhasněte veškeré světlo, které máte rozsvícené, protože pokud světlo zůstane rozsvícené, zůstane ve vašem mozku zpráva, že je čas vstávat a nebude se vytvářet melatonin. Melatonin nás sám o sobě uvádí do hlubokého spánku. Druhá věc je, že byste v noci neměli používat mobilní telefon, protože modré světlo z mobilu se dostává do očí, což vysílá do našeho mozku zprávu, že teď není čas na spaní. Takže v rámci přípravy vypněte také mobilní telefon. Poslední věc, kterou je třeba udělat, je najíst se
nejpozději 3 hodiny předtím, než jdete spát. Když jíme pozdě, naše životní síla je v oslabení, protože je zaměstnána trávením potravy. Takže naše tělo nemá čas léčit jakékoliv nemoci. Proto byste neměli jíst příliš mnoho mastného a kořeněného jídla. Pokud se vám kořeněné jídlo dostane do žaludku, nebude stráveno, což zvýší kyselost v naší krvi, tedy sníží hladinu pH, což opět vede k onemocnění. Takové jídlo způsobuje říhání a překyselení žaludku. Před spaním si povídejte se členy rodiny, jak se to dělávalo dříve. Čtěte společně dobré knihy, poslouchejte inspirující hudbu, smějte se a vtipkujte. Tímto způsobem dosáhnete dobrého, hlubokého spánku pro všechny. A ještě jedna věc. Držte se dál od všemožných negativních vlivů. Lidé, kteří spí sami, místo aby spali se členy své rodiny, spí se svými starostmi. Leží sami a přemýšlejí o tom, co se dnes stalo, co se stane zítra a co bude dál. Převalují se ze strany na stranu. Jejich myšlenky se zaplňují starostmi a když se ráno probudí, přetrvávají stále tytéž myšlenky, které způsobují napětí po celý následující den. A tak pořád dokola. Před spaním proto myslete na pozitivní věci. Můžete si odříkat své oblíbené afirmace. Negativní myšlenky přinášejí pouze stres, zatímco pozitivní myšlenky vás pozitivně naladí, zbaví vaše tělo nemocí a zbystří vaši mysl. Je to za jedny peníze, jak se u nás lidově říká. A mistr říká mladíkovi: synu, když 95% nemocí našeho těla můžeme vyléčit hlubokým spánkem, tak bychom měli praktikovat hluboký spánek. Je známo, že Gautama Buddha buď nevečeřel, aby upadl do hlubokého spánku, nebo i když jedl, jedl jen malé množství jídla, aby zůstal zdravý. Když zůstáváme přiměřeně hladoví nebo jíme velmi lehkou stravu, valná část energie našeho těla se spotřebuje na léčení nemocí a podporu celkového zdraví. Mladý muž poté, co pochopil všechna mistrova slova, říká: moc vám děkuji. Dnes jste mi prozradil tajemství zdraví, o kterém jsem dosud nevěděl. Budu se řídit každým pravidlem, které jste mi řekl. No a tak končí příběh mladého muže, který přišel za mistrem s otázkou ohledně svého zdraví. Mistr mu odhalil tajemství hlubokého spánku jako klíčového faktoru pro léčbu nemocí a udržení celkového zdraví. Vědomí o důležitosti kvalitního spánku, vyvarování se stresu a o pozitivních myšlenkách se stalo pro mladého muže novým směrem k životu. Doufejme, že tato moudrost přinese nejen uzdravení, ale také štěstí a radost ze života. Ať každý z nás nachází svou inspiraci v tomto příběhu a hledá cestu k harmonii a zdraví ve vlastním životě.